nejobchodovanější firma na pražské burze a zároveň podle tržeb druhá největší společnost v České republice. 360 stupňový pohled na středoevropského energetického giganta společnost ČEZ nabídne fundamentální analýzu, trošku politiky a burzovního sentimentu. Pozvání do speciálu investičního webu přijal a nabídku natočení zde na vodní elektrárně Štěchovice přijal člen představenstva a finanční ředitel ČEZu Martin Novák. Dobrý den. Dobrý den. Zástupce minoritních těch aktivních investorů zastupuje Michal Šnobr z GNT banky. Dobrý den. Dobrý den. A pohled na hospodaření, nejen pohled na hospodaření a na kurzové vyhlídky společnosti ČEZ přináší Petr Bártek, hlavní analytik České spořitelny. Dobrý den. Dobrý den. Jak dopadne hospodaření ČEZu za celý rok 2015 a co by ho podle vás mohlo pozitivně a naopak negativně v těch posledních čtvrtletích ovlivnit? Tak jak jsme říkali na naší tiskové konferenci, která proběhla v srpnu, v první polovině srpna, tak očekáváme EBITu, to znamená provozní zisk před odpisy a úroky, na výši 68 miliard korun. Čistý zisk očekáváme na 27 miliardách korun. Co by ho mohlo ovlivnit, tak samozřejmě, tak jako u každé provozní firmy, tak jsou tam spíše více rizik. A ta rizika, která vidíme, tak jsou samozřejmě hlavně v oblasti provozní. Jedním z důvodů, proč jsme vlastně i mírně upravovali očekávku zisku už v tom za ty dva kvartály, tak bylo to, že jsme měli neočekávané prodloužení odstávky na Temelíně, takže provozní rizika tady určitě jsou, ale pokud toto nebudeme předpokládat, tak si myslíme, že by to mohlo dopadnout tak, jak říkáme. Dalším rizikem, které může ovlivnit negativně naše výhledy, jsou vždycky rizika regulatorní. To znamená všechno, co se může stát v distribuci, hlavně samozřejmě v distribuci v balkánských státech, kde neustále jednáme o tarifech a různých formách podpory obnovitelných zdrojů, například v Rumunsku o zelených certifikátech. Nějaké pozitivní překvapení v posledních kvartálech? Pozitivní překvapení mohou samozřejmě přijít ještě z větší úrovně úspor, než jsme očekávali po prvních dvou kvartálech, což se samozřejmě může stát. A vlastně co se týká fronty elektrické, to znamená například cen elektřiny, tak tam ta elektřina už je prodaná minimálně na rok dopředu, jak víte, tak až na 3 roky dopředu, takže tam i kdyby došlo k nějakému posunu v cenách směrem nahoru, tak to na nás už vliv velký mít nebude. Michale, co vy si myslíte o letošním hospodaření ČEZu? Já to v podstatě vnímám velmi podobně. Ono je potřeba se vrátit na začátek roku, kdy ČEZ ta očekávání pro rok 2015 zveřejnil a to bylo pro nás akcionáře velmi pozitivní. Takže pro nás je pozitivní to, že se podařily ty čísla udržet i do výsledků za první pololetí a předpokládáme, že se podaří udržet i do konce roku. Ty rizika vidím úplně stejná. Především pokud by došlo k nějakým neočekávaným odstávkám na jaderných elektrárnách, tak by to ten vliv mělo. Ty pozitivní jsou ve vzduchu nějaká, ale pravděpodobně, ať už se týká daně z emisních povolenek, případné vratky, nebo snad nějaké konečně úpravy podmínek v Rumunsku, tak zřejmě přijdou až v roce 2016. Takže v tomto smyslu neočekávám žádnou změnu a budu velmi rád, pokud ty čísla dopadnou tak, jak je nyní ČEZ předpovídá. Petře, mohla být ta čísla lepší nakonec pro 2015? Jak to vidíte vy? Na začátku roku to vypadalo, že by mohla být i o něco lepší, ale jak říkal kolega, tak opravdu ten výhled, který ČEZ zveřejnil na začátku roku, tak byl velmi dobrý. Byl asi 10% lepší, než jsme my i vlastně ostatní hráči na trhu očekávali. A já bych ocenil na výsledcích ČEZu, že velice rychle dokázala realizovat úspory nákladů, o kterých mluvil, prakticky téměř v plné výši, kterou avizoval. A na druhou stranu část toho dobrého výhledu byla z důvodu toho, že ČEZ očekával růst produkce z nových elektráren z Ledvic a z menších odstávek, které teďka je vidět, že je to problematičtější. Je to věc, která je trochu mimo kontrolu managementu částečně.
takže nemůžeme na to nějak nadávat, ale řekl bych, že celkově ty čísla za letošní rok vypadají, že jdou správným směrem.